Tentokrát si zahraju poprvé čtvrtý scénář, a je to Sopečný ostrov. Popis zní takhle. Jste hledači pokladů a snažíte se prozkoumat prastaré chrámy hluboko v džungli. Budete prohledávat ostrov a hledat nová místa pro vyplenění. Pozbírejte co nejvíce pokladů a utečte z ostrova, než sopka vše zničí. To mi něco připomíná jednu knížku od Žila Verna, Tajuplný ostrov. Doporučuji všem. Zmínili jsme, že váš člun zmizel. Ano, budete si muset postavit nový člun, pokud chcete z ostrova zmizet. Tak, jinak tohle téma, že někde něco nějaký objevitel nebo prozkoumávatel hledá, najde poklady a pak všechno vybouchne a on všechny poklady přijde. To se mi vždycky nelíbilo na těch filmech. Protože já jsem chtěl, aby si tam nabagroval co nejvíc a aby mu to zůstalo. Ale oni o to většinou přijdou. Tady teda přijdu asi i o život. Ne, asi, ale určitě. Změny v přípravě. Na začátku máte vybavení nůž a lopata. Takže máme nůž. Nepíšou tam teda, jestli mám províst tady to plus jedna zbraně. Ale podle mě asi jo. Když to mám. Takže mám nůž, to mi dává plus jedna zbraň. A pro vás, že jo? Ne, lopata. Lopata tam mi nic nedává, tam mi dává jenom lopatu. Jo a taky jsem zjistil, když jsem tady připravoval tu hru, že tady mám ty zbraně, že můžu vyrábět za jedno dřevo. To jsem zjistil až teď. Každopádně dřeva mám vždycky málo a když nemám málo dřeva, tak mám málo akcí, takže mi to stejně ničemu moc není. Ale jde to. Tak, co je tady dál? Začínáme na dílku číslo 10. Nevím, jako... No, prostě je to asi dílek číslo 10, tohleto, no. Na poli označeném křížkem, to je tady. Ignorujte jeho symboly, totemu a objevu. Umístěte dílek ostrova číslo 8, sopky nahoru. Dílek se sopkou je nedostupný, to je tohleto, tam nemůžu. Tak, to tady mám. Pak jsou tady nějaké speciální věci, ty jsem ani nečet. Protože až k ním dojde řada, tak aspoň to bude něco novýho. Podívám se ještě tady na cíl scénáře, to znamená, že já musím, protože jsem sám, takže to je jako když hrajou dva hráči, takže první sloupeček, musím prozkoumat 6 dílků ostrova. A 3 totemy. Provést akci průzkum na 3 totemech. Pokud hráči splní tyto cíle, musí ještě postavit člun, to už by mělo být jednoduchý, ale potřebuji k tomu zase pro vás, který nemám. A 3 dřeva to stojí. A jakmile postaví hned, vyhrávám. Takže to se nestane. A potom je tady další zvláštní pravidla. A proto se to právě nestane. Položte na pole akce průzkum žeton minus člověk. Na pole akce průzkum. Tohle je pole akce. Jo. Každopádně minus člověk. Takže prozkoumávání teďka bude hrozný. Zůstane zde do konce hry a znamená, že na každou akci musíte použít o jednu figurku více. To je jasný. Při stavbě ukrytu, střechy nebo palisády považujte kůži za dřevo. Tak aspoň tohle mi trošku pomůže. Od 4. kola, tady je to nakreslený s tím mrakem, činí láva ze sopky některé díly nedostupnými. Pořadí zničení dílků je vyznačeno na mapě výše. Tady. Takže 4, 5, 6, 7, 8 bude nedostupný. A nejdůležitější je hlavně to, že pokud mají hráči na takovém dílku tábor, tak jsou mrtví a je konec hry. Já musím pořád utíkat a přesouvat tábor. Nemůžu teda postavit ukryt, jinak bych si ho hned zničil a bude mě to furt zabíjet v noci. No a potom tady máme ty totemy. Když je tam totem, tak tady je napsáno. Na dílcích ostrova s totemem musí být provedena akce průzkum. Musí, jo. A přitom dál to vyznívá z toho tak, že nemusí, ale až když já chci, tak nevím, proč je tady napsáno musí. Jakmile je akce průzkumu totemu provedena, označte dílek číslovaným žetonem.
No, a tady je napsáno, může se tedy stát, že druhý objevený totém bude prvním proskoumaným. Takže já jich objevím X a pak je proskoumám, jak chci. Tak proč je tady psáno, že musí být provedena akce průzkum? Tam moc nerozumím. Tak. A pak tady máme ještě tyhle ty zlý věci. To mě taky bude hezky zabíjet. Už se na to těším. Sopečná erupce. Když bude knížka v události, tak musím položit dva bílý žetony. To je žeton popela na dva různý dílky ostrova. A to znamená, že tam mám potom, jako tady, minus jednu postavu na akce. Můžu si to dát kam chci, i na nedostupný dílek, kromě sopky. A pokud to nemůžu položit, tak mě to bude zraňovat. Takže všechno mě bude zraňovat klasicky. A tady mám ještě provazový žebřík, ale to je jenom takový, jako že... Jo, to není takový jenom jako... Takže já, abych prozkoumal totem, tak ještě musím mít pro vás. Aha. Dobrý. Takže to je tohle. A ještě jsem tady někde četl, kde jsem to četl, to je docela důležitý. Ne, to už jsem vlastně přečetl všechno. Dobrý. Tak všechno víme, můžeme umřít. A já tady ještě nemám ukazatel tady. Dní. Takže jsem v prvním dni. A ještě se tady můžeme podívat, co tady vlastně všechno mám. Takže já tady mám suchary, nějaký rozpadlý, ty mi dává jedno jídlo, pak tady mám dýmku, to mi dává žetony odhodlání. A tady ty nalosované věci mám bubny, plus dva žetony odhodlání ve fázi morálky, deník plus jeden žeton odhodlání ve fázi morálky, lucerna mi dává stavěcího člověka, štít, ten mi dává člověka na lov, a vor, a ten mi dává člověka na sběr nebo na průzkum. A já potřebuju provaz. Provaz mám tady, na to potřebuju louku. Takže jdeme na první událost, nejdeme, první se netahá, takže morálka. Dostanu jeden žeton odhodlání, už jsem odhodlaný. Produkce. Jídlo, dřevo. Jak to ke mně nechce tentokrát. A akce. Samozřejmě musím dělat teda průzkumy. Já bych se asi ideálně chtěl dostat sem. Tam se dostat nemusím. No on je to na 8 kol, takže když se dostanu do 8, tak tady to všechno bude mrtvý. No ideálně asi sem se musím dostat, no abych neumřel. Asi jo. Takže jestli tomu horem nebo spodem, to je asi jedno. Nesmím, no tady zapomenu spoustu věcí. Od 4. jak tam bude ta kostka, tak začne ta sopka soptit. Kdyby to mohlo být nějak udělaný tak, jako že si tenhle ten scénář přiložím sem k těm akcím, abych to měl popořad, jako u sebe. A že by to sem ještě mohlo dodávat ty další akce, co to dělá nějak. Že to tady jenom překraju. Protože tady od 4. kola by už to mělo začít soptit a tak. Tady je to takhle rozházený všude. Tak dobře, takže akce. Takže já půjdu prozkoumávat samozřejmě. A chci teďka já prozkoumávat něco speciálního, nebo prostě jenom cokoliv. Že bych si mohl tady, abych mohl použít dýmku, vzít si odhodlání, použít tady pátrání a připravit si sem něco, co chci. No, teď je otázka, jestli já to chci nebo nechci. Co tady bude největší problém? Protože to prozkoumávání, tady bude všechno problém. Na všechno málo lidí, ještě ten sopečný kouř a všechno. Takže teď je to ještě mírumilovný, protože nebyla akce, není tam popel, takže já půjdu prozkoumávat. Jenže já teďka, ty mi bude naprt ten pes. Já nemůžu jít se psem, nebo můžu. Můžu vlastně, no. Pes je taky figurka. Takže se odečte a pátek bude házet. Takže já půjdu se psem sem. Ještě bych tam mohl jít takhle. To znamená minus jedna, takže by tam byly zase dva a nemusel bych házet kostkama.
A já potřebuji najít taky ty louky na ten provaz. Ale já půjdu takhle a budu házet se všema, protože teďka jsem ještě naživu hodně, takže si můžu dovolovat. Takže to udělám asi takhle. No, ještě předtím bych mohl teda použít to pátrání. K čemu by mi to bylo? Ale to můžu použít i tak potom. Takže já to nechám na potom zatím. Asi. Asi jo. Nechám to zatím takhle. Takže pátek prozkoumává. Ne. No jo. No to dopadne hůř. Ale musí si hodit kostkama. Já tady mám místo na házení. Úspěch, ale otazník. A otazník u pátka je zranění rovnou. Takže pátek má zranění, ale úspěšně to prozkoumal. Takže jde zpátky a objevil tam louku. Hele, tu zrovna potřebuju. A je tam zvíře. A dva objevy. S tím prozkoumám. No to je dobře vlastně, že tam není totem, protože já ho tam ani zatím nechci. Protože je to ještě moc blízko, nebo chci, já ani nevím. Ono tady ani nejde o to, co chci, ale co se stane. Takže je to louka. Louka umožňuje lék. A pro vás, a to je přesně to, co potřebuju. Potom je tam zvíře. Tady asi moc lovit nebudu. Když kdo ví. A potom je tam dvakrát objev. Svíčky, koza. No, tak to se hodí asi. Tak. A potom já musím taky házet. Tak já jsem hodil úplně to samý. Úspěch, ale otazník. A tentokrát otazník já ho musím táhnout. Překvapivý objev, to zní dobře. V džungli nalezneš kostru, v ruce drží pistoli. Aha, tak to už znám. Ponech si tuto kartu a od této chvíle ji můžeš jednorázově použít a získat plus 3 zbraně. Po použití odhoď. Zatím si to dám sem. Takže zbraně. Dobrý. Takže jsem to prozkoumal. Dostal jsem hory. Hory mi umožňují oheň. To je všechno. To je všechno. No, a potom tam máme objev a totem. Takže objev. Stará mačeta. Přidává úroveň zbraní, se vždycky hodí. Ale ne jednorázově jako tohle, ale na pořád. A potom je tam totem. A na něm budu moct udělat ten průzkum, až když budu mít provaz. Takže teď zatím nic. Ani tam nedám tu značku. Na dílcích se ten, jakmile je provedena, označte, že to nem. Takže teď ne, jakmile to provedu ten průzkum. Já jsem vlastně jdu, a proč já jsem si vybral jako ostrov zrovna se sopkou a tam jdu rabovat? No, nějak by to bylo moc jednoduchý. Takže, tohle by byly akce. Všechno si teda vemu k sobě. Použiju tuhle tu mačetu rovnou. Tam mi zvýší ty zbraně. A co bych ještě mohl udělat? Asi nic. Takže můžu pokračovat na počasí. Na počasí se nic neděje, v noci se najím. A jelikož nemám přístřeší, tak mě to zraní. A můžu jít na další den. Tentokrát už se tady bere událost. Nebezpečná noc.
Samozřejmě tam musí být hnedka ten, ta knížka. Z křoví nedaleko vašeho tábora vychází zvuky vydávané dravou zvěří. Šelma je připravena na vás zaútočit. Vezmi jednu kartu z balíčku zvířat a položí na balíček událostí. Zůstane tam až do začátku příštího kola, kdy budete bojovat se zvířetem. Ještě před obvyklým dobráním karty události. Takže vezmu. Já jsem se na to nepodíval. Já jsem četl tohle naštěstí, takže vy už možná víte, co tam bude, ale já to ještě nevím. To je zajímavý. Takže to tam dám. A vezmi si, jasně, ale je tady sopečná erupce. Takže musí dva popely a musím je dát na dílky ostrova. I na nedostupný. Takže já to dám sem. Já jsem se chtěl posunout do prčic. To ještě udělám. Vždycky se chci posunout. I když na to zapomenu, tak vždycky, jako kdybych se chtěl posunout. Protože potřebuji dojít sem. Tak, sají bude popel. No a tady bude popel. Tak. A když tahle karta půjde pryč, tak se nic neděje. To je zajímavý. Asi už tohle myslí, že je dost zlý. Ještě, že mám teda teďka ty dvě zbraně a ještě tu mačetu, se mi bude hodit. A abych se toho zbavil, tak proč bych se toho zbavoval? Jo, aha, abych se zbavil toho zvířete, ne té karty. Vezmi kartu zvířete z ležící na balíčku události a zamíchej do balíčku lovu. Tak bych musel použít, mít dvě zbraně a člověka. Tady mám, všude mám vždycky v každém scénáři málo lidí, málo figurek, takže to asi dělat nebudu. No, takže pokračuju na morálku. Plus dva odhodlání. Potom produkce, jídlo, dřevo. Akce, tady bych si mohl ještě použít tohle. A to bych dostal ještě to třetí vybavení. Chci to? Už nevím, co tam bude. A stálo by mě to dva člověky, to asi nechci. Uvidím, co tady můžu dělat. Takže. Takže akce. No já musím vyrobit pro vás rozhodně. Vyrábění je ta hnědá a ta má 4 úspěchy. A nejvíc zranění. To se mi moc nelíbí. Čtyři úspěchy. Já tam půjdu asi v obouma, že bych vyrobil ten provaz takhle. Pátek bych šel prozkoumávat sem teda. Tady tam to bych se vykašlal. Budu muset zase házet. Takhle brzo umře. Pátek vyrábět nemůže. Se psem na jistotu. Počkat, ale já mám tamhle svíčky. Bude mi to k něčemu. Když bych použil svíčky, a dal, tak bych měl jednoho člověka navíc. K čemu by mi to bylo? Bylo by mi to k tomu, že by mi to bylo na prd. A co kdybych teda taky konečně někdy vyrobil něco jiného, než jenom to, co musím? Jenže tady jako nastavení stavět, já potřebuji spíš prozkoumat, abych potřeboval ten vor, jenže k tomu potřebuji pro vás. Takže když bych měl teďka svíčky navíc, takže bych mohl ještě tady se dvouma vyrábět a jednu postavu bych měl na něco. To bych mohl jít k němu a měli bychom to na jistotu. Ale zase nemám jistotu, že bych vyrobil ten
Jo, mám vlastně. Já to takhle udělám. Zbytečný tady řešit, stejně po prvý životě nemůžu vyhrát, jo, když to hraju. Takže si vemu tady tohle, takhle. Takže mám oboje na jistotu. Jenže když tam bude příště zase popel, to není dobrý. No to jsem zvědavý, jak tohle dopadne teda. Já bych chtěl třeba ještě prozkoumat další. A kdybych chtěl prozkoumat další, tak to neprozkoumám. Takhle, to nejde. Bych potřeboval dva. Ne, to bych potřeboval víc. Dva, no. Ne, tři. No to prostě nejde. Takhle to udělám na jistotu, aspoň nějaký, aspoň to nezraní, no. Dobře, takže takhle, tady to tady nechám. Takže nejdřív vyrobím ten pro vás. Potom na jistotu prozkoumám. A hele, tohle je to bohatý na ty objevy, to je sice krásný, akorát že, ale jo, dobrý. To je řeka. Tak označíme mapu, kterou můžu vyrobit. A mapa mi dá taky průzkumníka a nechce nic, jenom to vyrobit. Nepotřebuje žádný suroviny jako tohle. To asi udělám a já to vždycky, když řeknu, že něco takhle udělám, vyrobím, tak to nevyrobím. Tak tady můžu udělat taky tuhle potřebuje řeku, jo, dobrý. Tak to bylo. Pak je tam zvíře v řece. A pak jsou tam tři objevy, na to se těším nejvíc. No, dva vyvrácený stromy, zrovna když to dřevo jako extra nepotřebuju. A jedlí výhonky, který potřebuju hrnec. No, tak moc mě to nenadchlo. Tak já jdu domů, pes jde do boudy, pátek taky, tak. To byly akce a já si to teda přesunu. Pro vás je vyrobený. Tyhle dva stromy proměním na dvě dřeva. Tohle to teda s tím nic už neudělám. Se mi to nevejde do bedny, ta koza. Tak. Takže to byly akce a teďka počasí nic, tady se musím v noci najíst. Pak dostanu zranění za bezpřístřeší. A přesunu tábor, jako vždy, o kus dál. A teď tam nesmí být sopka, protože když tam bude sopka, tak... Ale to je jedno. Takže to můžu jít na další den. To je poslední hodnej den teď. No a tady musím bojovat se zvířetem. Takže co to tam bylo? Ještě můžu potom použít tady to. Ježíš Maria medvěd. Tam nemůže být moucha nebo něco takového. No, síla 6. Hlavně, že mi dá 5 jídel, což je mi úplně k ničemu. Takže já samozřejmě použiju tady to. Co to bylo vůbec? Pistole. Použiju pistoli, tam mi dá plus 3. Takže mám 5. Nemůžu si ještě něčím zvýšit zbraň. O 1. Asi ne. Takže mám jako 5, ale on má sílu 6, takže mi dá jedno zranění. Potom musím o 1 snížit zbraně. Dostanu 5 jídel. A nevím, kam to mám dát, když se to dělo tamhle úplně mimo systém hry. Asi sem, když to nejsou akce, 1, 2, 3, 4, jsem mu zabil v táboře. 5. A 2 kůže. Kůži můžu tady používat jako dřevo. Takže medvěd je mrtvej. A teď jdu teprv na tu událost. Jaguár. Tady on nestačil medvěd a ještě přišel s jaguárem. Kolem tábora se prochází jaguár, vrčí a nakonec zaútočí. Každý hráč utrží zranění. Ale nejdřív dostanu do hry tohleto.
což je výroba, kterou budu potřebovat, no takže nic. Každý hráč utrží zranění a to je všechno. Když to půjde pryč, každý hráč utrží zranění, abych se toho zbavil, potřebuji dvě úrovně zbraní, což nemám, a člověka. Tak tohle, nic se neděje, jde to pryč. Takže to byla událost a můžu pokračovat na morálku. Teď buď plus dva, anebo se vyléčit. Já se vyléčím, protože to bude určitě zlý, čekám to. Jídlo, dřevo. Dřevo, tady mám jídla, že nevím, co s tím, já už nemám. Musím si vzít ze zásob. Je to úplně zbytečný, protože mi to v noci schníje. Když jsem musel vyrobit nějaký moment. To bych si musel vyrobit sklep, ale dřevo nedostanu, protože tady dřevo není. Já už jsem byl tak zvyklý, že vždycky dostávám dřevo a jídlo. Ale já jsem šel někam, kde je jenom jídlo. Takže teďka budou akce. No. A já bych potřeboval, teďka už můžu dělat tady ten průzkum těch chrámů. To jsme ještě nedělali, to je něco novýho. Ale tam je minus člověk. Protože to je taky průzkum. Takže já bych tamhle už se asi nedostanu. Kolik jich musím? Tři? To je dobrý ještě. Takže já bych se musel jít třema lidma. Nebo s i se psem teda. Tak já půjdu sem. Takže pátek veme psa. Abych to měl na jistotu. Chci to na jistotu. Asi chci. Teď musel jim tam pomoct. Minus člověk, takže zbydou dva. Minus jeden. Takže nebudu se házet. Tím bych proskoumal tenhle ten. A tímhle bych mohl zkusit vyrobit mapu, která by mi dala jednoho průzkumníka navíc. Ale to už bude... Za prvý dělat dobrodružství a za druhý budu házet kostkama. Takže takhle to udělám. Asi jo. Ale já nejdu na průzkum teďka vůbec, to je blbý. No jo. Jestli nedělám blbost, jestli bych radši neměl jít sem prozkoumávat. No to uvidíme. Tak zkusím to takhle. To jídlo bych potřeboval nějak prodat za životnost třeba, nebo něco takového. Takže nejdřív vyrobím mapu, nebo se o to aspoň pokusím. Je tam teda otazník, takže se bude dít ještě otazník. I když nepadne, no já to nevyrobím samozřejmě. Takže jsem to nevyrobil. Dostal jsem zranění. Dostal jsem dva žetony odhodlání aspoň. A ještě musím tahat kartu. Ve spěchu. Rychle dokončíš práci a rozhlédneš se po okolí. Rozhodni. Odhoď tuto kartu, nebo si dober dva objevy a zamíchej tuto kartu do události, do balíčku událostí. A potom, když mi přijde, příště musíš pracovat pečlivěji. A sebere mi to palisádu, kterou mít nebudu, protože pořád se posouvám, takže ji ani stavět nebudu nikdy. Takže mě to zraní. Stojí mi to dva objevy za jedno zranění? Já bych řekl, že to zkusím. Takže vemu si dva objevy. Takže jsou tam svíčky, to už známe, že jo, to mi pomáhá stavět. Ale je tam něco speciálního a to ještě nevím. A to, co nevím, to je tohle stará mapa. Stará mapa. Dober o jednu kartu záhady méně. To je výhoda v tom, když budu tady teďka prozkoumávat.
Jenže já to ještě nemám, takže to nemůžu použít. Protože tam se něco takového děje. Tam se dobírají karty záhad, když prozkoumávám ten totem právě, ten chrám. Takže nedívám se, zamíchám to ještě třikrát. Jedna, dva, tři. Tak. No, a teďka jdu na ten chrám. Tam jsem, ten jsem teda úspěšně prozkoumal. Minus jeden člověk, furt jsou tam dva, takže nemusím házet. A to teda znamená, když je to první, vezmeme si jedničku, tak je to malej chrám. Proveďte akci průzkum a doberte si tři karty záhad. Vyhodnoťte všechny typy. Zvláštní pravidlo, musíte si dobrat a vyhodnotit všechny tři karty. Takže tři, no. Jedna. Ochranný amulet. To je něco dobrýho, to je nějaký poklad. Tajemný odkaz kmenového šamana. Ponech si tuto kartu. Libovolná postava ji může jedenkrát použít a odstranit z plánu libovolnou značku. To se mi hodí. Pro použití tuto kartu odhoď. Po použití. Můžu odstranit nějaký popel. A to můžu kdykoliv. Libovolná postava. No si jo. Tady nepíšou kdy. Takže kdykoliv. Tak to je dobrý. Tak ještě dva. Zase poklad. Jeskyně s kůžemi. Stěny jsou obloženy kůžemi medvědů a vlků. Vezmeš je s sebou do tábora. Získáš dvě kůže. Dobrý. Tak teďka mám takzvaně dřeva, když kůže jsou i dřevo, hromadu. A ještě jednu. A zase poklad. Hele, tak to byl dobrý malý chrám. Stará mapa. Najdeš mapu ukazující cestu k pirátské skrýši plné rumu. Každý hráč získá jeden žeton odvolání. No to nic moc teda. Každý hráč, pátek není hráč, takže ten má smůlu. I když je to postava, ale není to hráč. Takže vracím se. Takže tohle jsem prozkoumal ten jeden chrám. Ještě dva. A šest. Dva, čtyři, šest. Ale... No, tak hodný to nebude. No, uvidíme. Zatím je to dobrý. Takže konec akcí, tohle si teda vemu k sobě. Tohle bude dobrý, až budu dobírat, až budu prohledávat další totem, další chrám, nebo co to je. A nebudu... Počkej, co to tady psalo? Jo, že si můžu dobrat o jednu záhadu míň. Protože tam jsou i zlý věci. Teď jsem měl tři poklady, to bylo dobrý. A tohle si taky vemu, sakra, mám přeplněnou bednu. Tak. Jenže počasí to je naposled hodný. V noci se najím. Dostanu zranění za chybějící střechu, pak mi všechno schnije a přesunu tábor. Teď jsem půl hodiny tady nosím medvěda. Pak mi všechno schnije. Kdybych to vopek dal, někam to pověsil, tak mi to neschnije. Proč jsem to neudělal? Tady mám oheň. To stejně asi nejde. No, teoreticky možná jde, když tady vyrobím něco tohle. Hráz, ne. No, nic. A přesunu... Já nepřesunu tábor, já jsem nic neprozkoumal, tak ho nemám kam přesouvat, no. Takže můžu jít na další den. Teď už jde počasí do hry. No a teď už to bude zlý. No a nejenom, že jde počasí, ale počkat. Od čtvrtého kola. Takže to už je teď. Sopka soptí. Sakra. Nebo ona nesoptí, ale ta láva ničí ty políčka. Takže... Já zničím podle příslušného kola předfází událostí. Otočit ten dílek lícem dolů. Takže čtvrtý kolo, to znamená tenhle ten startovní, musím otočit. Už je nedostupný. Tak.
udělá ho nedostupným, dobrý. Takže teďka akce, teda událost. Ledový déšť. Všechno je mokré a studené. Postrádáte slunce. Polož déšť na počasí. Takže položím déšť ještě k té kostce. Je to zelený otazník, to je ještě lepší, to teďka budu dělat. Když to půjde pryč, dám tam znova déšť. A potřebuji lopatu a člověka, lopatu mám ku podivu, abych se toho zbavil. Tohle jde pryč a nic se neděje. Tak to byly akce, teda události. Tohle je morálka, já se zase vyléčím. Produkce, jaká je tady produkce? Furt to samý, jenom jídlo. To mi nevadí, hlavní, že je tam to jídlo. A pak tady máme akce. No. Teďka musím prozkoumávat. Co kdybych... Tohle bych mohl už použít, ne? To tady vůbec nemusí být. Odstranit libovolnou značku. Což bude vždycky popel. No ono teoreticky jako libovolnou značku. Značka i ten žeton. Bych mohl odstranit žeton a prozkoumat znova to, co už jsem prozkoumal. To je asi ptákovina. Určitě myslej, no nevím, těžko, co tady oni myslej, no. Myslet si, co oni myslej, to nevím. Tak já to použiju. No, že bych si to ještě schoval, kdyby se tam stalo něco horšího. Nějaká jiná značka někde, kterou už vůbec nechci, já si to ještě schovám. To můžu použít, když tak kdykoliv, takže až to bude úplně nutné. Takže, já půjdu rozhodně na průzkum. Takže pátek by šel třeba sem a já bych šel, jenže já jsem chtěl ještě vyrábět. Já jsem chtěl vyrábět něco, co mi tady pomůže prozkoumávat. Ta mapa, to se mi nepovedlo, takže já to zkusím takhle na jistotu, jo. Ne, použiju svíčky, když už to tady mám. To mi dá člověka, udělám to jako minulé. Stavěcího člověka a tady pomůžu pátkovi, takže tohle bude na jistotu a tohle taky. Asi jo. No počkat. Tady jsou nějaký zlý věci, dvě zbraně nemám, takže tam nemůžu se toho zbavit, ale tohle bych se mohl zbavit. To by stálo člověka. Já se toho asi zbavím. Takhle. A pátek si tady, jenže ono to zabije do prčic. To je blbý. No, tohle mě stejně jednou klepne, bych řekl. Takže jestli dřív nebo později, takže já nejdřív pomůžu pátkovi a příště se z tohohle zkusím zbavit. Tak. Protože on tady má tenhle ten blbý otazník, který jinak by měl šanci tady něco vymyslet. A ještě se podívám, jestli tady nemám něco. Mám tady dost žetonů odhodlání, takže já něco ještě použiju. Tak můžu přehodit zelenou kostku. To se teďka házet nebude. Můžu si vzít tam to, anebo si vybrat, co chci. Chci já si tady vybrat něco, připravit, něco s totémem by se možná hodilo. Asi jo. Tak já udělám zvěda. Ne, pátrání o rok 2. Beru si tři dílky ostrova. A vyberu si něco, co bych tam mohl dát. Já bych tam, co to bude? To bude tenhle sedmej. Že bych tam dal něco, co má to téma, má oba zdroje. Hlavně, aby to mělo jídlo, takže ne tady to. Třeba tohle tam dám. Ale zamíchám zpátky. Je to sice louka, kterou už mám, ale o to mi nejde.
Jde hlavně o to, co na tom je. No, uvidíme, jestli mi to k něčemu bylo. To bylo pátrání. A teďka udělám zvěda za 3. Potřeboval bych třeba, kdyby tam náhodou jsem našel listy, pod který se schovám kvůli tomu dešti. Takže teďka zvěd. Vemu si 2 objevy a 1 si vemu. Ježíš Maria, to je všechno, co potřebuje hrnec. No, je ta bylinky. Hrnec, ten, co je potřeba ke hrnci? Tamhle kopce. Kopce ani nemám. Takže je to asi úplně jedno. To stejně nikdy nevyrobím. No, tady už mám. Tady budu skladovat věci do hrnců. No, a to by bylo asi všechno, takže já můžu províst ty akce. Takže já jsem vyrobil mapu. A potom jsem prozkoumal tohleto. Ale ještě než to vyřeším, tak musím vyřešit tohle. To je karta průzkumu. Bažina, to nezní dobře. Oblast, kterou zkoumáš, je velmi těžko přístupná. Polož minus 1 člověk na dílek, který zkoumáš. Pokud průzkum nebyl úspěšný, pak polož minus 1 člověk na pole, které si chtěl prozkoumat. Takže to není dobrý, protože teďka tady všechno bude ještě o jednoho člověka navíc. Tak to tam toho moc neprozkoumám. Takže je to louka. Louku tady mám označenou, jo. Aha, už louku mám vlastně. A potom je tam jeden objev. Koza, to už známe, to tady máme druhou. Takže o jídlo by bylo postaráno trošku. A je tam totem. Jenže tady na tom dílku je blbý, že je tam ten mínus. Ale já můžu použít tohle a odstranit značku z jakého chci dílku. Takže odsaď. Teď se mi to hodí. Takže já to použiju. Ale ne, ještě nemusím, ještě to není nutné. Tak to byly akce. A nebo bych mohl odstranit tenhle. Aha, a jich tady mám tolik na odstranění, že nevím. Libovolnou značku. No, to je dobrý, no. Tohle by se mi teda hodilo. Ale tamhle to by se mi taky hodilo. Když já teďka budu chtít udělat průzkum, tak tam budu muset jít 3 lidma, abych házel kostkama. Nebo 4. Takže vším. Abych neházel. Tak co je důležitější? Zbavit se mraku. Ten mi dá 1 zranění. Je to tak? Doufám, že to není zlejší. Ne, je to zlejší. Odhoďte jídlo a dřevo. Sakra. Tak to asi se tohle zbavím. No dobře, no, tak já se zbavím tohle. Tady může tady padnout aspoň nic? Nemůže, no. To je stejně blbý. No to teďka uvidíme, co tam padne. Takže počasí. 2 mraky. Ale to mi vadit asi nebude, protože já to vyřeším. Mraky. Za každý sněhovej nic. Pokud je počet dešťových plus sněhových větší než úroveň střechy, což je, protože 2 je větší než 0, tak za každý mrak navíc, takže za 2, odhoďte jídlo a dřevo. Já zabiju kozu. Zbraně na to mám, jen tak. Za to dostanu
kůži a jídlo. A teďka mám zahodit 2 jídla a 2 dřeva. A zahodím tady ty kůže asi. Se počítají taky jako dřevo. A zabírají tady víc místa. Takže tím jsem vyřešil počasí. A tohle to jsem si měl už sem vzít. Vyrobenou mapu. Která mi dává tuhle postavu na průzkum. Tak. To bylo počasí. No a teďka já musím jíst. Takže zabiju i druhou kozu. Ta mi dá jídlo a dřevo. To je dřevo. To není dřevěná koza. Jídlo a kůži a jídlo rovnou s ním. Takže se mi taky nic nestane, ale jsem pod širákem, takže mě to zraní. Tak. Takhle jsem to vyřešil. A přesouvám tábor sem. Tak jdeme na další den. 5. den. Tak já potřebuji prozkoumat už jenom jeden dílek, ale ještě 2 totemy. Takže událost. Ničivý uragán. Uklízení trosek po vichřici zabere hodně času. Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem a zakryj všechny jeho zdroje pomocí černé značky. Jsou vyčerpány. A když to půjde pryč, tak zdroje zůstanou zakryté, protože já bych je mohl tady tím obnovit, ale to nepotřebuji. Ale začnu od zhora, takže je tady knížka, to je sopečná erupce, to jsou 2 popely. To je jako minus člověk, takže to dám sem a sem. A potom zakryju u sousedního jeho zdroje, všechny jeho zdroje. To má jenom 1 zdroj. Tak. Jaguarde. Pryč a utržím zranění a morálku dolů. Tady bude, že to tam přidá ten déšť. A ten déšť mi vlastně sebere jídlo a dřevo. Což mi teď nevadilo, protože to jídlo jsem měl z těch kos. Takže mě to nezranilo. Tak, to je morálka, jde nahoru, já se vyléčím. Produkce, jídlo, dřevo. Akce. Tak. Takže já musím rozhodně udělat průzkum. Tady mám jenom 1 odhodlání, takže tady nemůžu dělat nic. Tady mám navíc 1 prozkoumávatele. Takže to by mohlo jít jednoduše. Abych se mohl schovat sem, a tam ani v posledním kole to nevybuchne. Počkat. Ještě před tou akcí, před tou událostí jsem měl právě udělat zase vytečení lávy. A to mělo zničit, to je 5. kolo, tady ty 2 dílky. Takže to zničilo tyhle 2 dílky. Jo, kdyby to bylo udělané tak, jak jsem říkal, že ten scénář to tady překryje, tak tady bych hned věděl, že mám dělat tohleto s tou lávou. A nezapomněl bych na to nikdy. Takže takhle. No a teďka co s těma akcema? Já bych potřeboval prozkoumat ten chrám, nebo totem. To ještě nevím, co tam je. To, až to prozkoumám, tak to zjistím. Jenže je tam minus člověk a tady je minus člověk. Takže když tam půjdu 2, tak je to, jako kdybych tam šel 0. Takže já tam půjdu takhle 2, to je 0. Takhle je to 1 člověk. Ještě by tam mohl jít pes a to by bylo na jistotu. Já to zkusím. Pošlu tam ještě psa. A 5 pošlu samotného sem. Nemůžu ho tam poslat, to je minus člověk, to by byla 0. Takže toho tam nepošlu. To prčic. Zas mi tady já neplechu ten minus člověk ještě.
Mohl bych to udělat takhle, ale to bych tady musel házet a nemuselo se mi to povíst. Takže já to radši dám takhle. A co bych mohl dělat pátek? Sám. Mohl by něco vyrobit, toho zabije. Bude mi něco k vyrobení. Něco, co by mě vyléčilo, možná by mi pomohlo. Teďka mám hodně dřeva, který nepotřebuji. Já potřebuji jenom 3 dřeva. To mám hromadu. Ještě když se jako dřevo... Jo, počkat, jako dřevo se počítá jenom tady. Ne pro to ostatní. Takže já jsem měl zahodit... Počkat, já jsem měl zahodit 2 dřeva. A zahodil jsem 2 kůže, že jo? Protože mi tam zabírali místo. Ale to nemělo být tak. Takže 2 dřeva jsem měl mít. Měl zahodit. Zahodil jsem 2 kůže, takže 1 kůže, druhou nemám, takže asi ji vrátím. 1 kůži vracím. Druhou kůži a místo toho zahodím ty 2 dřeva. Jo, protože tady v tom scénáři sice kůže jsou jako dřevo, ale jenom v případě, že stavím tohle. Možná i zbraně, ale myslím, že ne. Tady to je někde. Při stavbě úkrytu, střechy nebo palisády. Považujte kůži za dřevo. Jo. Takže to je napraveno. No a co bude dělat teda ten pátek? Ten by mohl jít něco stavět, jak jsem říkal. Co kdyby postavil ten hrnec, pak by tady mohl něco dělat. Ale to by možná šlo... Jenže já nemám kopce, takže on nemůže postavit hrnec. No, to není dobrý. A co by teda mohl postavit? Jako stavět tady nějaký takovýhle jako deník, abych dostal v každý fázi morálky. Aha, plus 1 odhodlání. Aha. To je zajímavé, ale to je mi naprd. Lék... Ten zatím na nic nepotřebuji, takže za chvíli ho určitě budu potřebovat. Co kdybych ho radši vyrobil? Takže kdybych měl hrnec. Já si vyrobím ten lék. Když mám tady pátka k něčemu. Ono stejně nevyrobí, že? Ono to zraní určitě. No, bych mohl vyrobit tady ten vor, to bych měl ještě další postavu na prozkoumávání. To by taky nebylo špatný. Chtělo by to ale 2 dřeva a já jako s těma dřevama mám 3 a 3 potřebuju, to bych ještě možná vydělal, to jo, možná. Počasí mě tady může zase sebrat dřevo, to není dobrý. Tak co kdybych chtěl radši sbírat? Sbírání bylo to nejbezpečnější. Jo, sbírání je nejbezpečnější. Já bych šel pro dřevo, ne, nešel, tady žádný dřevo není. Tak já půjdu vyrobit ten lék. Budu sice riskovat, že mě to zraní. A nebo že bych se šel vyléčit tady. To je otázka. Ten lék vyrábím jenom tak na blind, protože tamhle mě může něco hryznout. A pokud nemám lék, nebo i na průzkumu, všude se může něco stát. Ale jinak nevím, jak často je to potřeba ten lék. No takže takhle to udělám. Takže já jdu nejdřív vyrábět, ať je nějaká sranda. Vyrobil to a nic se mu nestalo. Zázrak. No jo. Tak on se stal zázrak. Takže já jsem vyrobil lék. A teď tady ta opičárna. -2 lidi, takže jsou tam 2 lidi, takže prozkoumávám ten totem na jistotu. A druhý. A druhý totem znamená, že jsem našel rozbořenou vesnici. Proveďte akci průzkumu a doberte si 4 karty záhad. Vyhodnoťte všechny typy. Musím všechny karty. Musím všechny 4. Ale tady mám věc, která mi umožní, že si doberu o 1 míň.
Uvidím, jak to bude. Asi jo, asi si doberu jenom 3 a použiju tohle. No, určitě jo. No ale uvidím, až u té třetí. Netopíři. Hejno netopírů ti prolétá nad hlavou. Ztratím jedno odhodlání. Akorát ho tady mám. Druhá karta. Skryté lano. Nějaká past. Pro vás tě vytáhne do výšky. Upustíš svou zbraň. Je-li to možné, až -2 zbraně. Je-li to možné, to znamená, že když to není možné, tak se nic neděje. Pokud si dobře pamatuju pravidla. Pokud je tam napsáno, snižte zbraně o 2 a nemůžu, tak dostanu zranění za to, co nemůžu. Ale když je tam, je-li to možné, tak za to, co nemůžu, nedostanu zranění. Aspoň mám ten dojem, že jsem to tam takhle čet. Takže si snížím zbraně. A teďka je třetí. Konečně něco dobrýho. Houpací síť. Odpočívej v pokoji. Ponech si tuto kartu. Kdykoliv počínaje příštím kolem, hráč provádí akci odpočinek. Vyléčí si zranění a navíc získá žeton odhodlání. To je jako všechno. Jedno odhodlání. To není moc velká výhoda teda. No a teďka bych si měl dobrat ještě další. Ale já použiju tohle, protože se bojím. Zatím to teda nebylo moc zlý. A doberte si o jednu z karet méně, takže si nedobírám čtvrtou, kterou bych měl. A rozbořenou vesnici jsem prohledal teda. Už mám 2. Ještě potřebuji prohledat jednoho a jeden dílek. A pak postavit člun a pryč. Takže já se vracím. Tohle to je vyrobeno. Samo to nic nedělá, jenom když je k tomu nějaká karta. No, a díky té kartě jsem, nebo díky tomuhle, jsem zase neprozkoumal žádný další dílek, což není dobrý. Teďka bude 6. kolo, tyhle ty zmizej, a já musím rychle pryč. Tak, počasí, teď mě to začne vraždit. Sněhovej. Ej. Za každý sněhový mrak odhoďte dřevo. Odhazuji. No a potom za každý mrak jakýkoliv odhoďte jídlo a dřevo. Tak já nakonec to dřevo mít nebudu. Jídlo, dřevo. Pokud vůbec dožiju někam. Hlavně, že tady mám milion kůží. To je tady noc a já nemám co jíst. Takže to jsou 2 zranění a morálka dolů. Potom ještě zranění za chybějící ukryt. To jsem asi minule neudělal. Ale nejsem si jistý. Takže to uvidím až potom. No a můžu jít na další den. 6. den. Vyčerpávající noc. Nespali jste dobře, někteří z vás nespali dokonce vůbec. Měli jste hrozivé noční můry, cítíte se velmi unavení. Polož přehoz úspěchu na pole akce budování a během příštího budování musíte úspěch přehodit. A ještě jsem měl udělat samozřejmě se před těma akcema zalití lávou, takže tohle to se zalívá. Je to tak, že jo, je to 6. tady ty 2. Tohle. A tohle. Co s tím, když tam není nic objeveného? Tady máme odklad. Otočte vyobrazený dílek lícem dolů. No, to je dobrý. No. A když tam není, tak jak ho mám otočit? Tak asi ho mám vzít odsaď a dát ho tam otočený. To nevím, co mi sice nezdá. Co mi nezdá. To je zase nějaký nejasnosti tady. Když ho tam dám takhle, tak potom bych na něj ale mohl umístit ten popel.
To by mi vlastně pomohlo. Tak ještě jednou si to přečtu teda. Průzkum o figurkujíc. Od čtvrtého kola činí láva ze sopky některé dílky nedostupnými. Pořadí zničení dílků je vyznačeno na mapě výše. Na začátku příslušného kola předchází událostí. Otočte vyobrazený dílek lícem dolů. Pokud mají hráči tábor na takovém dílku, tábor jsou mrtví. Dobrý, no. Co s tím? Když to nemůžu otočit, když jsem tam nebyl ještě. Tak jsou dvě možnosti. Buď tam nic nedávat, ale pak tam ale už nemůžu. Protože už by tam byl na věky. No, tak teď mi to vysvětlete. Otočte vyobrazený dílek lícem dolů. Tam žádný vyobrazený... No, vyobrazený je tady, že? Šestka a šestka. Tak jak zase to mám vymýšlet za toho autora hry, jo? Když bych ho tam nedal teďka vůbec. Nebo počkat. Jsem reálně na tom ostrově. Tady jsem. Teď láva vytekla z té sopky. Tady jsem všude byl, tady vím, jak to vypadá. Tady se to zatavilo, zalezlo to, tady to zalezlo. Tady to taky zalezlo, ta láva. Zničila to tam. Ale já tam nebyl, já jsem to neprozkoumal. Takže je to zničený, už to nemůžu prozkoumávat. Dobře, to jsme si vysvětlili. No ale teďka, když ta sopka bude soptit, jakože bude, tak ten popel, tak je to tady, položte bílej žeton na dva různé dílky ostrova. Tohle je dílek ostrova a tohle to je co? To taky je dílek ostrova. Akorát, že jsem tam nebyl. Asi jo. I když mi to připadá, že tohle je dílek ostrova. Hráči mohou zvolit, kam značku položí. Mohou ji umístit i na nedostupný dílek, kromě sopky. Tohle je dostupný dílek, tohle je nedostupný dílek, tohle není žádný dílek. Takže tam nebylo tohle i s tou mlhou někde, že se ta mlha mohla umisťovat i mimo. A taky to tam bylo nejasně udělané, protože když se umisťovala jenom na ty objevený nebo na tyhle ty normální dílky, tak to nešlo dohrát prakticky, to bylo strašně těžký. A pak jsem někde dohledal, že se to má umisťovat, myslím, že i na tyhle. A pak to bylo jako jednodušší. Takže to bude asi podobný, podle mě. A ten popel může i tam. Takže podle mě, a i logicky, když budu třeba jenom kdekoliv na ostrově, vybouchne ta sopka, tak ten popel prostě může spadnout i tam, kde jsem nikdy nebyl. Takže je jasný, že může spadnout i sem. Jo, logicky by to tak mělo být. I třeba sem může spadnout, a i když v prvním kole bude sopečná erupce, tak on by mohl popadat třeba sem. I když jsem tam vůbec nebyl a třeba tam ani za hru nedojdu. Je to takhle logický, takže jo. Popel přece nepadá jenom tam, kde jsem byl, ale padá kamkoliv. I kde jsem nebyl a kde nikdy nebudu. Teď nevím, kde jsem vzal zase tohleto. Asi tady. Takže tohle jsem vyvěštil. Takže vezmu dva. Umístím ho sem a sem. Asi. A nebo ho radši umístím sem. Potom položím přehoz na pole budování. A
Když to půjde pryč, tak dvakrát morálka dolů. Zbavím se toho člověkem a získám odhodlání. Horší je, že teďka získám tady dešťový mrak. To asi bude osudným. Jak na to koukám. Tak, morálka nahoru, vyléčím se, to je jasný. Potom je tady produkce, jídlo, dřevo, o to hned přijdu. Tak jasný. Bych potřeboval ten hrnec, jenže já nemám kopce. Potom jsou tady akce. Já nemám žádný odhodlání, takže tohle řešit nemusím, takže jenom akce. A já jdu prozkoumávat. Takže, když udělám tohle, minus jedna, takže jsou tady dva, jistota. Což bych měl udělat radši tady, protože tam ta láva nikdy nedoteče. Jo, a teďka já budu hodně umírat. Kolik mám ještě dva? Já potřebuji prozkoumat už jenom jeden chrám. Prčíce, co když tam nebude? Teďka objevím dílek. Tam nebude chrám. Další kolo. Tam objevím dílek, tam bude chrám. Další kolo a tam ho prozkoumám. A už nestihnu udělat tohle. Takže tady musí být chrám, abych mohl vyhrát ještě vůbec. Já jsem si měl dopředu prohlídnout, jako už jsem se někde díval, kolik je tam těch dílků bez totemů. Abych si to mohl spočítat, jestli tady je 100% šance, že tam totem bude. A nebo tam nemusí být. Tahle ta houpací síť. Kdykoliv, počínaje příštím kolem, hráč provádí odpočinek, vyléčí si plus, aha, takže ještě o jedno srdíčko navíc. A navíc získám ještě odhodlání. To bych měl udělat, protože teďka tady budu umírat. Hlavně mě bude zraňovat to chybějící jídlo. Takže já půjdu udělat odpočinek. A tenhle jeden člověk budovat nemá smysl. Navíc nemám co budovat. Hráz a oheň, to mě k ničemu. Všechno potřebuje dřevo. Bych si měl asi ještě označit, ale to se vždycky mění tady. Jsem si chtěl označit to, na co mám suroviny, ale to bych to tady furt přeoznačoval, když mi něco dojde. Takže já si použiju tuhle tu houpací síť. A asi to použiju dvakrát, protože jedním člověkem tady toho moc nenadělám. Co kdybych tady ještě... Tohle mi nevadí, tohle bych se mohl zbavit, ta morálka dvakrát dolů, ale zase taky to není takový problém asi. Radši bych se měl vyléčit, tak já se radši vyléčím dvakrát. Dobře, takže použil jsem houpací síť, plus srdíčko a plus odhodlání. Takže dostanu odhodlání, vyléčím se za houpací síť a vyléčím se za odpočinek. Potom se vyléčím normálně a potom jdu na průzkum. No a tady, jestli nebude totem, jakože tam není, a je tam ukryt aspoň. To mi teda moc nepomůže. Takže teď už jsem prohrál, jo, mi chcete říct. No já tomu nebudu ještě věřit. Stejně to vždycky dohrávám do konce. Takže jsou to hory, ty už mám. Je tam zvíře. Je tam objev. Výživné larvy. Takže hele, máme dvě jídla. Nebo se to může proměnit na dvě jídla aspoň. A je tam dřevo. To je ten nejblbější dílek, co tam mohl přijít. Není na něm jídlo. A já se na něj musím přesunout. Ale je tam ukryt. No.
Takže mapu vrátím, pátka, psa do boudy. No, to byly akce. Já můžu jít na počasí. Tohle si teda vemu, přeměním to na ty dvě jídla rovnou, protože už vím, že to bude vypadat zle tady. Jeden déšť, takže dva deště. Dva deště minus nula střechy znamená zahodit dvě jídla a dvě dřeva. Dvě jídla. Dvě dřeva. To už neplatí, to byla jenom přehánka. Teďka se musím najíst, takže se najím. A nemám střechu nad hlavou, takže dostanu zranění. Tak teda to jsem měl udělat tady v noci, jo. A přesunu tábor sem. No. A jdu na sedmý den. Zase se rozleje láva. Sedmý den, to je sem se rozleje. Tohle to už můžu. Toho člověka tam dávat nemusím, když se tam už se nedá. Takže tady jsem v bezpečí, tam už se láva nerozleje. A dokonce tam mám ten úkryt aspoň, no, když už tam nemám jídlo. No. Tak událost. Ježišmarja, oni tam opravdu musí přijít. Ale to mi vlastně nevadí. Tak dobrý. Že je tam ta sopečná erupce. Nepořádek v táboře. Poklizení nepořádku po poslední vichřici zabere nějaký čas. Polož minus člověka na pole akce uspořádání tábora. To mi nevadí, protože to dělat nebudu. Je to sopečná erupce, takže popel. Popel půjde sem, tady mi nevadí. Teďka je otázka, jestli když mám popel tady u sebe a dělám produkci, jestli mi to ubírá člověka. To nevím. Ale já tam žádného člověka nepoužívám, to je prostě produkce, takže já bych to hodil takhle, na sebe. Ještě tady mám jídlo, na to zapomínám, a tady mám tabák. Tak můžu člověkem to vyřešit a jinak bych musel odhodit odhodlání. Zdroje zůstanou zakryté, to byly ty, co jsem vyčerpal, ale tam už se stejně nevrátím, takže to je mi úplně jedno. Potom tady mám morálku, to se vyléčím, jsem nějaký moc naživu. Produkce, co tady máme? Tady máme jenom dřevo. A stejně ho mám nedostatek. To je blbý. No, teďka mi docházejí dny. No, takže už to vyhrát nemůžu, že jo? Protože teďka půjdu proskoumat, tam bude totem. No a jsem skončil, protože jsem nestihl proskoumat. To je blbý. Takže akce. Použiju suchary. Nebo ne, třeba ještě jídlo nějaký seženu. Použiju tady dýmku dvakrát, takže dostanu 4 žetony odhodlání. Akorát nevím, proč je to teda omezený na 8 dní. Tak když tady se to nikdy nezaleje lávou a jsem tam vlastně v bezpečí, tak proč musím 8. den končit? Jste mohl veselé prohledávat dál, ne? Nevím, no. Přijde mi to škoda. Tak potom bych udělal pátrání, že bych si tam vybral ten s tím totemem. K čemu mi to bude? K ničemu, že jo? Protože já
Ho sice příští kolo prozkoumám. A hele, možná bych to mohl ještě vyhrát. Takže jo. Odhodím dva. Udělám pátrání, takže se podívám na tři. Totem, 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 že jo? Ne, hele, tady není totem. Tak co bych tam dal? Ono stejně se to hned zničí. Takže já tam dám tohle, co má dva. No jo, ono se to hned zničí. Takže já už to neprozkoumám. Je. Yeah. No, to je blbý. Tak to je teda blbý. To už nejde udělat. Tak to já si tam dám tady to. Aspoň dostanu tři objevy nějaký zajímavý. To ten tam dávat nebudu. Že já to teďka objevím a před fází událostí se to zaleje. Že to bude 8. kolo. No. Tak si aspoň udělám radost. Tak potom tady mám ještě tři, mohl bych udělat zvěda. Tak uděláme zvěda. Si vemu dva objevy. Zase hrnec a trnitý keře. Teďka nevím, jestli tu palisádu můžu si zvětšit, i když zvětšit na jedničku nebo na cokoliv. Když mám dočasný ukryt, ale myslím si, že asi ne. Nebo jo, možná. Ale to teď hledat nebudu. Za prvý už jsem stejně prohrál a za druhý to mi moc k ničemu nepomůže. Já si mu tady, abych měl ještě víc věcí na hrnec. Navíc, abych na to vítězství stejně neměl dřevo. Takže smůla. No, co se dá dělat? Já jsem to nemohl si tady připravit. Mohl. Kdybych si všiml dřív, že mám vlastně tu fajfku, tak jsem si mohl vydělat ty žetony odhodlání a mohl jsem si tady připravit něco s totemem. Ale stejně bych to nevyhrál, protože bych neměl to dřevo. Já bych sice prohledal ten další chrám, ale neměl bych ty tři dřeva na tu výhru. No. Bych nesehnal, tady mi to bude furt vraždit. No, zase tady mám hodně tědlech, kůží. Což bych mohl postavit tady nějaký věci. No a rozhodně bych měl nějakou šanci ještě aspoň. Takže to byl zvěd. No a teďka jsem v těch akcích, no, takže tady už nemá smysl nic dělat, takže já půjdu... Půjdu na ten průzkum někým. Asi takhle. Tady bych měl ještě o člověka míň. Takže to je na jistotu a tady sám se sebou. A já myslím, že ten dočasný ukryt funguje jako normální ukryt. Že tam můžu postavit střechu i tohle. Akorát, že když jdu potom pryč, tak ztratím všechno. Kdežto když mám normální ukryt, tak ztratím jenom polovinu. Já jsem hodně živej, takže mě je to celkem jedno. Takže já bych... Ten hrnec bych teďka chtěl vyrobit, jo. Nemám samozřejmě kopce. Já se podívám teda. Ale jako když mě to zabije, 2, 4... Tak to stejně přežiju to počasí, takže to asi nemusím řešit. Tady mám suchary, jídlo mám taky, takže já půjdu... Co bych udělal? Asi nic. Už nemusím nic dělat. Co bych se tady toho zbavil? Morálka dolů, to mi nevadí.
Tohle mi jaký nevadí. Co mě tady vadí? Vadí mi to, že nemůžu prozkoumat ten chrám. No, já jsem se tady zdržel, dvakrát jsem neprozkoumával, protože se tady děli věci. A to byla asi ta chyba. No, takže kam já půjdu? Já můžu... Kdybych šel sem, tak je mi to úplně k ničemu, ale to je minus člověk, takže bych tam šel nulou, takže tam stejně nemůžu. Tak já postavím tady ten, můžu stavět, aha, to bude zajímavý. Ale to jenom, když hážu kostkama, já nemám házet, nebudu. Já se snad podívám ještě do pravidel, abych to věděl, když tak pro příště. Dočasnej ukryt, jestli můžu stavět střechu a palisádu, já si myslím, že jo. Přirozený ukryt, 10, 14, 16, 18, 20. 10, 18, ale. Přirozený ukryt. Rozdíly tady. Ať už hráči ukryt postavili, nebo se jejich tábor nachází na dílku s přirozeným ukrytem, mohou stavět střechu i palisádu. A ve fázi noci neutrží zranění, jasně. Rozdíly se projeví ve chvíli, kdy chtějí tábor přemístit, jak jsem říkal. Jo, takže když přesouvám tenhle ten, ztratím všechno na nulu. Pokud hráči používají přirozený úkryt, postavili střechu nebo palisádu a později se rozhodnou úkryt na stejném dílku postavit, pak se úroveň střechy nebo palisády vrátí na nulu. To je zajímavý teda, to je zlý. A hlavně proč bych to dělal, že jo? Takže tohle stavět nemusím. A můžu tady stavět střechu, nebo se o to pokoušet. Úspěšně postavím střechu. Stojí dvě dřeva, můžu použít dvě kůže. To je tohleto. Jelikož jsem prohrál, tak já to udělám pro srandu králíkům zajímavější. Já budu stavět každým zvlášť. Takhle. No tohle to můžu dát všechno na sebe, protože všechno potřebuje ten hrnec, který nemůžu vyrobit. Takže nejdřív vyřeším pátka. Tak to je louka, kterou taky mám. Je tady jídlo, no, chodící jídlo, živý jídlo, zvíře a tři objevy. Velký listy, hele, to se mi hodí. Tabák a nález. Takže nějaký dobrý věci. Nález, tabák, velký listy. No to je všechno. No a potom já si tady můžu vesele stavět. Stavím střechu. Povedlo se mi to, ale musím přehodit úspěch. Nepovedlo se mi to. Dostanu dva žetony odhodlání. Takže tohle se mi nepovedlo. A po druhý. Se mi to taky nepovedlo. Za první mě to zranilo. Morálka dolů. Za druhý jsem dostal dva žetony odhodlání. A za třetí ještě tady bude nějaký otazník. Zachmuřené nebe. Bude těžký den, lije jak z konve. Polož déšť na pole počasí. A zamíchej tuto kartu do balíčku událostí. Tak. Dívám se, 1, 2, 3. Něco tam je na vrchu.
No, takže se mi to krásně nepovedlo nic. Jenom jsem si zkomplikoval život. No a to byly akce, takže tohle to všechno si beru k sobě. Nález proměním. To není nález. Zlato. Našel jsem zlato. Ve stínu spatříš nenápadnou truhlici, jdeš k ní otevřeš, je plná zlatých mincí. Na neštěstí je na tomto ostrově zlato k ničemu. No ale já jsem tam šel pro poklady a mám zlato a je mi to k ničemu. To je teda poklad. Tak, co teď? Teďka můžu jít na to počasí. Použiju velký listy. To mi vyruší tenhle ten mrak, co mi sem přišel. Ale bude tam tenhle mrak. Ten znamená, že já si tady ještě použiju a dostanu jídlo. A mrak znamená, že zahodím jídlo a dřevo. Potom jdu na noc, použiju další suchary, takže jídlo s ním, nic se mi nestane. No, to je všechno. Takže já jdu na poslední den, v 8. dni se zničejí tyhle ty poslední dva dílky. Tenhle ten a tenhle ten. Což je stejně divný, jo. Je tam poslední den a ten poslední den se už stejně nedá nic dělat. No, teoreticky, kdybych měl prozkoumaný ty tři, tak bych ještě teďka mohl vyrobit tohleto. Takže jo. No tak se podíváme, co se tady děje. Čekat. Tohle to ještě můžu zahodit. A ještě bych mohl použít zvěda za 3. Když už jsem v tom. Takže jsem mu další dva objevy. Už tady skoro žádný nejsou. A hele. Výživní larvy nebo tady to. A tady to dělá stará plachta. Ignorujte jeden dešťový mrak. A já nebudu mít jídlo, takže asi radši mám jídlo. To si vlastně beru sem. Jsem použil toto. Zvěd. Tak už mám jenom jeden. Že tam odhodlání to nic. Takže je to to nový nebo to starý. Je po dešti. Váš ukryt je pevný, takže vydrží každý liák. Cože? To je hodný, jo. Plus 1 palisáda. To je hodná věc. To se mi vůbec nechce věřit. No tohle. Dobře. Propast. Mocný hluk vás všechny probudí uprostřed noci. Ráno spatříte vedle tábora propast, která vznikla se suchem půdy. Je-li to možné, vyber dílek ostrova sousedící s táborem, otočení lícem dolů, stane se nedostupný. Tak. Tedy už je nedostupný všechno. Tohle už taky nemá význam. Dvakrát morálka dolů, sakra. Já se tady urusím ještě. Už je tady moc toho popela všude. No a ještě ho mám v táboře, že jo. Mě se tady nedá dýchat. Takže tohle byla docela hodná věc. A tohle ještě je-li to možné, takže takový hodný, že to nedělá nic, když to nejde. Tak. Tohle to je morálka, takže mám tady jedno. Tohle už můžu dát pryč. Otázka, když jsem to dělal, ale to je jedno. Produkce. Zase jenom dřevo.
akce, no, tak tady už jsem úplně vyřízený. Tady už nemůžu dělat nic. Takže můžu dělat něco, co jsem nikdy nedělal, takže třeba pátek bude odstranit tuhle věc. Což teda nemusí, jo, protože už je konec, takže to je zbytečný. Něco, co by mohl něco vyrobit. Pátek bude vyrábět oheň, já půjdu vyrábět hráz, k tomu potřebuji dřevo. A já se psem půjdu na lov. Jenže já nemám zbraně, takže nikam nepůjdu. Já můžu vlastně na lov bez zbraní, no jo, můžu. Nemůžu zabít kozu bez zbraně jenom. Takže takhle. Takže pátek jde vyrábět oheň. Tenhle sběr. Dostane dvě odhodlání a nic neudělal. Hodně se odhodlal. Ale bylo mu to k ničemu. Potom já půjdu vyrábět hráz. Povedlo se mi to a zranilo mě to. Takže jsem vyrobil hráz. A já se psem jdu lovit. Je tam leguán. Síla 4 snižuje zbraně o 1, dává 3 jídla a 1 kůži. Takže síla 4, to je 4 zranění. Raz, 2, 3, 4. Morálka dolů. Snížit zbraně o 1 nemůžu, takže zranění a jsem mrtvej. A konec hry. A bez ohledu na výši zbraní bych stejně utržel ještě zranění navíc. Takže jsem umřel. A to bylo něco, co jsem vůbec dělat nemusel. Jo, já jsem nemusel tady lovit, to bylo úplně k ničemu. Jenže stejně, když bych udělal cokoliv nebo neudělal nic a šel bych na počasí, to bych přežil. Tady mám ještě jídlo, jo, výživné larvy, 2 jídla. Ne, neměl bych teda dřevo, takže za to by mě to zraňovalo. Ale furt bych to si myslím přežil, tady bych šel v noci, tam bych dostal se zranění. Možná to jídlo, že bych nezahodil, nevím, jak by to dopadlo. Ale určitě bych to možná přežil, si myslím. Možná taky ne, no. Ale to je jedno, protože prostě bych došel na konec a je to poslední den, takže bych stejně prohrál celou hru. No, tady jsem vyrobil. No ještě bych vlastně na konci akcích vyrobil i tu hráz a měl bych plus 2 jídla, no. Neskazitelný. Takže určitě bych to přežil. Skončil bych na to, že jsem prostě došel na konec 8. dne. A nemohl jsem prozkoumat ten třetí chrám, protože mi to tady zalila láva. A největší problém byl v tom, že já jsem se zasek tady asi 2 kola. A vůbec nikam jsem nešel prozkoumávat a to byl ten problém. Protože mi to tam naházelo ještě dalšího minus člověka, což by byly 2 a bralo mi to díky tomu ty kola. No. Ale stejně je škoda, že už třeba kolo dopředu nebo 2 kola dopředu vím, že už to nemůžu vyhrát. A hlavně jsem začal přicházet hodně taky o to dřevo. Já potřebuji 3 dřeva, abych vyrobil ten člun a mohl tam teď vypadnout. Což bych teda teďka už taky neudělal, protože už to dřevo nikde nemám. A sbírat z okolních dílků jsem to nemohl, protože jak jsem se tady zabrzdil, tak se všechno zalývalo lávou a už jsem nemohl províst ani sběr. No, ale dobral jsem skoro všechny objevy, co tady byly. No, takže zase příště se o to pokusím. Určitě jsem zapomněl na nějaký to zranění díky tomu, že jsem neměl ještě ukryt. To možná si myslím, že asi jednou nebo dvakrát jsem si nedal. Ale jinak uvidím, no, co ještě tady. Škoda, že je to takový rozházený, že člověk musí na všechno tady pamatovat.
Že se to nepřidá k těm akcím, no, aby to bylo jasné. No a co se dá dělat? No tak zase příště to vyzkouším. Uvidím, co se stane příště. Jestli to bude líp nebo hůř.